Na řadě míst na silnicích po celé republice probíhají různé opravy a s tím často souvisí zdržení. Jinak tomu nebylo ani na cestě z České Třebové do Ústí nad Orlicí. Po několika měsících je oprava mostu přes Knapovecký potok mezi Českou Třebovou a Ústím nad Orlicí u konce. Po dobu rekonstrukce byli řidiči zvyklí na zdržení. Doprava byla svedena do jednoho jízdního pruhu a před opravovaným úsekem bylo nainstalováno přechodné dopravní značení, včetně mobilních semaforů. To se v daném úseku již nenachází a řidiči tak mohou nově opravený úsek využívat.